Ahoj, tady se a já vás vítám už u čtvrtého dílu z Diverzity 3 minule, tak jsme dokončili tu větev dobrodružství a dneska tak se vydáme na tenhle ten dropper větev, na tuhle tu dropper větev. Chtěl jsem původně se vrhnout na tady tuhle tu triviu, ale uh, tady potřebujeme nějaký, uh, nějaký, co to tady bylo, jak se to jmenovalo, nějakou prostě panenku nebo Prostě nějaký Phantom Gondola, vůbec nevím, co to je. <laughs> Takže to získáme až asi někdy hraním, nebo nevím. Každopádně, uh, dropper na něj mám taky chuť, a tudíž se na něj rovnou vydáme tady po tímhle cestičce. Tam snad dorazíme, hop, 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 a jsme tady. Dropper, výborně, vyletíme nahoru. Uuu. Nevím, co se tady nahoře stane, co tady budeme dělat, ale věta se naštěstí pokračuje stále dál. Uuup. a jsme tady, a teďka se musíme trefit na ty slime bloky, ok. Ale tady máme krásný výhled na celý ten ostrov, to je pěkný, to je pěkný, tam máme střet, tam máme krásně to dokončený. Moc pěkný, moc, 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 moc pěkný, ale my teďka skučíme na ty slime bloky, snad se trefíme. Uuu. Tak, výborně, výborně jsme tady a půjdeme teda na, půjdeme teda na dropper, tak doufám, že mi to, doufám, že mi to sekem půjde, dropper už jsem nehrál poměrně dost dlouho, takže uvidíme, wow, to je doslova, doslova dropper. <laughs> Tato je prostě skvělá, už jenom tímhle s tím, máme vyplý mraky, to samozřejmě máme, jasně, tady zase můžeme odejít a tohle. To mě fakt dostalo, uh, tady máme nějaký barvy, ok, ok, tak, droppers, um, věděl jsi, um, pohybuješ se prostě dál, když mačkáme, nebo padáš prostě dál, když mačkáš tlačítko, uh, můžeš sprintovat, když padáš, to jsou všechny věci, které samozřejmě známe, uh, můžeme si relnout čanky a potom si vypnout mraky, takže to bychom měli, uh, měli mít a my se nějak musíme dostat um, tamhle, co je tady? Ok, tady máme jambus, výborně, jsme v Dropru? nebo nejsme v Dropru? jsme před Dropem? Uh, sakra, kudy máme jít dál? Uh, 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 uh. jak se dostaneme dál, tady nějaký jambus, ne Wow, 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 co se to stalo? Ah, ježiši, co to bylo? Je, ježiši, už jsem, já jsem potom pochopil, uh, co to vlastně, že byly ty čtverečky, to byl jako ten dropper, že nás to jako, že to jsou ty ty, a tak jsem zkusil skočit a wow, to jsem úplně nečekal, že dá se takhle úplně šíleně to. Um, tady to je 8, jakože asi... Nevím, nebudu, radši se na tím nebudu zamýšlet. Slot selection, jasně, to si můžeme vybrat to. Do um, twist, OK, wow, padáme. A ah, nice. Tak jsme tady hluboko, dobře, tak vypadáme zase nahoru. Close call, máme další advancement, teďka se na ně můžeme podívat. Uh, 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 tady. Jasně, máme se. Jasně, máme se dostat prostě na konec toho dropu uh, s než třema smrtěma, smrt což jsme samozřejmě zvládli. A není předpokládám, že musíme najít nějaký tlačítko, uh, nebo něco takového. Uh, ladies and gentlemen, dámy a pánové, um, mo mohli byste dokončit s přesekání tý, nebo nasekání té limetky um, za mě? Uh, jsem už dost unavený, dobře, dobře rozsekneme limetku A sekáme, sekáme, sekáme. To se mi nedívím, že je unavený, když takhle dlouho trvávám na sekaci limetku. Výborně zvládli jsme to a máme tady první, první ten slot, um, slotový. Ale my samozřejmě půjdeme na další, já furt teda netuším, jak se dostanu do těch horních pater, to nám snad se tady ukáže co cesta, až uděláme tyhle, ale jdeme teda znova na to. Uuuu, a jsme tady. Jasně, u nás vyplivne ten dropper, to je prostě skvělý. A co mám dělat tady? Tamhle voda, jasně, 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 jasně. To je prostě skvělý tohle, to jako, že nás vypli... Mm -hmm. Já, tahle mapa, to ta je skvělá, to je skvělá. My tady padáme... Mm, těsně vedle, Očkej, my se musíme tam otočit. My se musíme takhle otočit, abychom mohli... Mm, já musím, musím trošičku, trošičku dřív, ale zase tam je potom, problém těhle z těch mříží. O, oh, stili jsme to, nice. Nice, nice, nice. Tak, um, máme zase nějaký od toho panáčka, tady Batmobil, nádherný, nádherný. Batmobil ztratil kolo. <laughs> um, měli bychom to opravit předtím, než Joker nám uteče. Uh, někde by tady mohlo být nějaký kolo údajně Prej navíc. Um, nevím úplně, teda jestli tady někde je kolo, možná tamhle vzadu, co? Tady u tohohle z toho skla, ne, to je jenom obrovský, obrovský znak uh, Batmana, sakra, kde vezmeme kolo? Kde vezmeme kolo, potřebujeme kolo, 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 kolo mlínský, ne, tady, a tady bude kolo, a tady máme gumu a, co to je tohle, tady máme různý ty, um, ty hlavy, ale můžeme teda sem dát melon dobře, to snad bude fungovat, výborně. Výborně, výborně, máme tady Batmanovský, toto je to. A jdeme se nechat znova vyplivnout dropem. Takže takhle to mimochodem vypadá teda v dropru, kdybyste to nevěděli. Tak um, takhle to vypadá v dropu díky týdne s týma mapě, to konečně víme. A jdeme na to, wow, padáme, Nevím, jestli někdy můžu na první pokus to zkusit, ale alespoň kousek dopadnout, protože. Um, protože to. Dogfight. Tudec to je Kanada versus Amerika. Předpokládám, že nějaký. Um, ne, dobře, to jsou letadla. OK. OK, OK. Hop. A kam máme padat? Kam máme padat? Jo, takhle. Tak sem asi padat nemáme. Uh, dobrá. Uh, v tom případě případě, počkej, tamhle možná, že bude slime block na tomhle tom. Ne, tam je pavučina, jasně, už to vidím. Tam je pavučina, to by mělo být celkem easy. A ah, kousíček, kousíček, kousíček. Tam, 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 tam. Yes. Yes, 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 yes. A teďka kam se máme teda dostat? Já nechci skočit někam. Kam nemám, abych nemusel to opakovat. Uh, musíme zase najít tam toho pána určitě, který nám, který nám ohlásí, ohlásí co dál, tady tudy asi ne, jo, tudy, <laughs> tudy dál, um, Někudy tady, tudy dolů, opatrně, šup, um, netuším kam tady máme jít, Tady to je nějaký. Nevím teďka vůbec, kde jsem na tom letadle. To vypadá nějaký zbraně na křídlech, asi. Já furt hledám toho, zel... toho zeleného mužíka, který tady, který tady byl vždycky na těch levlech, ale tady ho nikdy nevidím. Což mě trošku znervózňuje a nevím, kam teda máme jít. Jestli mám furt jako skákat dolů a dolů a dolů. Tady úplně nevím, jestli teda tohle by bylo vhodný tady skočit dolů. To by bylo celkem riskantní, ale dobrá, půjdeme ještě níž. A třeba ho tam, počkej, co je tady? Co pak je tady? A uh, tam nic není, OK. Tak ještě teda zpátky dolů. Ty počkejte nějaký, hej, tady, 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 tady to bude, že jo? Um, opravdu jsem? Ježiši, tady se bouchnu do ale. <hým> A ne, ne, kam se máme dostat, kam se máme dostat, teďka vůbec nevím, kam mám jít. Kam sakra jít um, hm, no ta pavučina tady ale nebude přece pro nic za nic, že jo Takže Kudy dál, kudy dál, sakra Skučíme sem, snad se nezabijeme Ehm, hm, hm, půjdeme tentokrát tady Today. trošku si nameleme přitom. Um, kudy sakra. Nebo spíš kam. Sakra máme jít. Tady jsme už úplně dole. Když jsem se bál, že umřeme tady TNT uh, výborný, perfektní. Uh, dokázal si se dostat do nepřátelského letadla. Um, jasně, da budeme mít tu čest a odpálit. Výborně, jdeme na to. Bum. <laughs> Výborně, máme další, další to a teďka teda nevím, jak se sakra dostaneme, jak se dostaneme výš, co tady sakra máme dělat, jak se dostaneme nahoru. Halo lidi. Uh, počkej, tady tohle to modrý bude nám taky dávat jump boost, jasný. Jasný, jasný, tak uh, půjdeme třeba zase tady na tohle sto bílý, Uou. ne, to je zřešený, to ten první pokus, uh, the return, ok, co je tam nahoře, introduction, adventure, arena, trivia, jasně, to jsou všechny ty uh, věci, aktuálně jsme na dropru a na pátým, uh, na pátým tom, tak padáme, dolů pavučina, teď jsem ji ani neviděl, to se trošku bylo štěstí, ale dobrá. A uh, pustně, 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 pustně. pustně, pustně, pustně. Uh, výborně. Um, Tamhle nic nemáme, asi teda budeme padat dolů. Já nevím, jestli to není trošku podvádění si přibližovat s tím Optifinem, ale uh, dobře, tak já to možná nebudu dělat. A co je tam napsané? Um, co tam je? Nevím. Um, Diversity 3, jasný hmmm a, a a takhle by to nešlo pavučina, výborně pust nás a teďka teda to vypadá pěkně, já jsem se na to chtěl podívat a výborně, to zatím bylo dost easy, tady mám, počkej hej. počkej, počkej, tohle, není tohle diver, no to jasně, to je diversity 2 tohle, že jo, že jo takhle když se na to podíváte to je diversity 2 <laughs> hrajeme Diverzity 2, výborně, um, tak to je pěkný, to je pěkný, už jsme, dokončili jsme Diverzity 2, tak to bylo, to bylo celkem lehká mapa. Uh, půjdeme tady ještě níž, samozřejmě to ještě nekončí a my si teďka musíme dostat teda sem, tady zase k tomuhle tomu, tentokrát už není žil zelený, ale modrej. Um, konečně jsem to dokázal. byl jsem, čekal jsem na tebe tak dlouho. Málem jsem usnul, placák, tak, výborně, dali jsme placáka a splnili jsme další, další ten zatím nám to jde dobře, um, nechci to zakřiknout, ale celkem mi to jde podle mě relativně dobře, když zatím to není nějaký super těžký, uvidíme, jestli tam bude něco těžšího. Uh, no, nechtěl jsem přibližovat, ale tamhle slime blok, dobře, tak to vůbec nevím, jak se tam dostaneme. Um, dlouhá, dlouhá jízda. Um, jestli jestli, jestli, d, nebo co to je, ale tohle vypadá jak golf, Uh, každopádně, jump here to drop. OK, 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 OK. Uh, mm, těsně jsme dali. Těsně jsme dali hole in one, musíme dát hole in one na tomhle tam. No tak. Uh, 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 ne. Já, já to, to, nechci nabodnout taky na ten plot. Což by nebylo úplně nice. Mm, no tak. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to Nice, ježiš, ne, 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 dobrý, dobrý, dobrý Dobrý, dali dobrý, jsme to, uh, musíme tam poslat ten míček, jdi tam, míčku, jdi tam uh, Výborně, tak co tady mám, nějakýho golfistu? Um, úžasný, seš tady um, Čas pro nějaký extrémní golf uh, Vadilo by ti, kdyby si sebral um, Tady tuhle prostě hůl Uh, kde pak máme hůl, kde pak máme hůl, tady, Creeper Fornia Party. Um, OK, vzali jsme si tady tohleto, to, uh, Nine Iron, OK. Vzali jsme si prostě 9, železa a uh, dobrá, já mám pocit, že totiž Nine Iron tak je, pokud se nemýlím, tak oni se nějak že jmenují ty golfový hole, vůbec jsem nikdy golf nehrál a nevím, nevím, co vůbec říkám, ale podle mě tak se nějak jmenují, možná. Možná. Můžete to to napsat, pokud hrajete golf. Um, každopádně, Oh my god, co je tohle? Kam mám padat? Kam mám tady padat? Ehm, um, The Spill Ok, nevím co to Jasně, tohle vypadá, že to je nějaký jako kola, která se vylila a um, netuším, ale skáčeme skáčeme dolů co to, kamo, očkej um, mm, mm, Tohle, že by byla voda, možná Možná, že by tamhle to. ou, jsme. Tamhle to bude podle mě. Voda. Yes, to je voda. Takže tam se musíme dostat. Takže počkej, jakým je to směrem? Tady? Ne, tamhle. Takže tímhle směrem, počkej. A hop, a padáme. Padá. Mm, nepadáme. Hop, a padáme tam. O, o, Musíme se vy. Mm, tady je potom zase nějaký opirát, počkej, to musí taky musíme. Tohle je dobrý, to je dob. Ah, těsný, to bylo těsný. Mm, mm, no, no, no. Nice, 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 nice. Sakra, co je tohle? Okay. Jo, to je popcorn, to je popcorn, tohle to je to jasný. Jasný, to je popcorn a tohle nevím, jestli nějaký kino, nebo co to je, jakože, asi, možná, tohle to je že se vylila, byla teda, um, předpokládám, že nějaká kola, ale tady to je spíš voda. Každopádně jdeme sem. Um, měl jsem nehodu, nehodu a ztratil jsem lístek. Uh, pomohl bys mi ho najít? Um, jasně, um, ten lístek byl předtím na, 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 na tom pití, než ho ztratil. Jasný, takže potřebujeme najít uh, najít mu lístek. Tohle je opravdu perfektní na té mapě, že prostě i obyčejný v úzovkách dropper. Tak prostě tady má takovýhle jako mini. Prostě něco navíc, co samozřejmě u normálních dropů nenajdete. Takže to je stra samozřejmě strašně pěkný. A musíme najít ten lístek. Já nevím že jsem slepej. Teď tady ještě někde zabarekádu tam a nebudem, nebudu moc výjít. To by taky nebylo. Tady máme 3D brýle. Takže to už nám definitivně potvrzuje, že jsme opravdu opravdu v kině. Uh, zajímavý plátno tady je. Každopádně lístek, jo. Um, a, a, um, možná, že, bychom, že musíme jít, já nevím, jestli bude jako velký, jako z bloků, nebo jak velký ten lístek jako bude. Já se ještě chci podívat tady dozadu. Tady ale nic nemáme, takže úplně, úplně nevím, jestli tady něco bude. Možná se podíváme tady zezadu. Tady taky nic není sakra, tak kde je ten lístek? A uh, jak velký? Jak velký byl ten lístek, chlapé, chlape. Kde pak ho máš? Kde pak máš ten lístek? Asi ti s tím nemůžu pomoct, protože jenom pošli zpátky. A uh, kde seš lístku? Kde seš? Počkej, to bude na tomhle tom, že jo? Protože to bylo jako víčko, takže to bude tam určitě. Určitě, yes, yes. Aha, uh, huh, máme tady jeho lístek který mu předáme Výborně, výborně, výborně Tak, tady nám ještě chybí třetí patro takže půjdeme půjdeme na něj, hop, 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 hop a dáme zase, třen, nebo tentokrát začneme tady z téhle strany Wee, wow wow wow, oh, uh, the bumblebee ok, ok, jdeme wow, wow Uh, mimochodem, kdybychom to dali ten první pokus, tak by to bylo určitě jednodušší, protože nás poslalo přímo do prostřed. Uh, počkej, počkej, já chci vyzkoušet. Můžeme totiž dopadnout sem a přežít. Ne, nemůžeme, počkej, jak jsme to dělali předtím. Jak to, že jsme tady jednou... Ah, tak možná musíme rychle, jako aby nám to dalo um, správný čas. Tak počkej, možná, že se nemusíme hejbat, možná se musíme hejbat, dobře. Um, teďka jsme neumřeli, výborně. Um, mm, ne, dobrá, dobrá, dobrá. Pop, pop, hop, mm, tak padáme, ještě, že nás tam nezabít to odpouštějící, to nám hezky odpouští. Tak, musíme vždycky rychle tady na začátku, aby nás to pustilo, mm, yes. Ježíš, to je těžký tohle, ale. Ale já nechápu, jak to, že. To je fakt jako přímo pod nám. Počkej, nemůžeme třeba tady sejít, to bylo. To bylo dobrý. Počkej, nedá se tady sejít, já to, já to chci zkusit. Já to prostě jenom zkusím, já nevím, co tady. O, to je taky strašně zmatečný, co to vlastně tady je na těch stranách. co uh, uh, to je? Jsou, tady... jsou bloky. OK, asi nemůžeme sejít, co? Ale bylo by to bylo by to vtipný, počkej ou, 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 ou to nedopadlo dobře ale mohli jsme se podívat jak to, tam, jak to tam dole vypadá hmmm uh, mm, mm. nice nice, nice, dali jsme to dali jsme to, dali jsme to výborně, výborně a teďka se musíme dostat opět k tomu pánovi, předpokládám, že k němu povede tady že tenhle ten krásně příhodný uh, žebřík, takže vylezeme, vylezeme nahoru, um, hlavně nespadnu, to by nás to nezabilo, a tady na nás čekáš, um, pospěš si, musíme ho oživit, že. Um, ale nevím jak na to, um, jasně, máme z tady tohle, to by nám mělo prej, Pomoc, jiskra, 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 já vůbec nevím, já jsem tenhle ten film neviděl, takže Co máste dělat, co máste dělat, jiskru, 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 tady máš jiskru, ne? Um, kde sakra má oči? Tady, jo tady, tady musíme dát jiskru, určitě tady do tohohle z toho Jiskra Možná mu tady musíme vysát vodu <laughs> Že jo, že jo, čekaj, ven Ne Můžeme to na něco položit Total robot part a, uh, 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 um, nevím. Napravdu teď jsem si všiml, že tam máme 36 zlomených kostí, tak to je celkem v ale jestli, jsme si za ty pády zlomili pouze 36 kostí, tak to si myslím, že jako je úspěch. A uh, je to vlastně nějaký úl možná, ale já vůbec nevím, co tady. Co tady s tímhle s tím sakra mám udělat? jo. Ach jo. Tady nějaký tlačítko. Teďka já jsem tady všude běhal, kam sakra co mám dělat s, tímhle, s tím lesím, jsem to všude zkoušel pokladat Teď jdu sem, koukám, jestli tady tohle můžu přeskočit a zjistil jsem, že pravděpodobně ne, nevím teďka kolik je to bloků, ale kdybych to zkoušel, tak tady bych potom musel umřít a skákat to znova, to se mi nechtělo. Tak jsem se vracel sem a pak si všimnu, že tady je tohle tlačítko. Ah. Jizka jiskra. Má tam svoji jiskru. <laughs> Má tam svoji jiskru a my máme uh, dokončenou jiskru tohle dílu, to asi úplně nic takového. <laughs> Takováhle slovní hříčka nic podobně úplně nevyšlo. Každopádně, prostě, tohle jste konec tohle z toho dílu. Já doufám, že se vám líbil. Pokud ano, rozhodně se budete dát like a já se na budu těšit u pátého dílu z Diversity 3 a nebo u čokoliv z nikdy. Takže, čus!